Takže dobrý večer, já se jmenuji Petr Šťastný, jsem webdesigner na volné noze a tohle to bude jako pohled na prototypování z pohledu designéra. Svoji přednášku jsem nazval Kdo chvíli stál, stojí opodál a kdo chce flow, jde do Webflow, což Webflow je vlastně takový ne úplně nový, ale nástroj na vizuální tvorbu webů přímo online v prohlížeči. Ten nástroj, ten Webflow, není přímo určený na prototypování, ale vlastně postupem času, kdy jsem s ním dělal, tak jsem vlastně zjistil, že je velmi příjemný vlastně tu svoji práci prototypovat a ten nástroj mě k tomu jakoby vede. A o tom trošičku bude ta přednáška. Tak přednášku jsem rozdělil na takové 4 části, které spíš povídají o tom, jak jsem se k tomu dostal, než abych tady ukazoval nějaké reální ukázky, jak co udělat, jak co posunout, jak co nastavit. Úplně na začátku té mojí cesty jsem řešil nějaké důležité věci. Bylo to zhruba před rokem a představte si, že jsem vlastně se dozvěděl, že bych měl trávit pár týdnů v nemocnici a potom pár měsíců vlastně doma, aniž bych mohl chodit. A kdybych mohl chodit, tak jenom o francouzských berlích, což pro webdesignera na volné noze vlastně bylo docela nepříjemné zjištění, protože normálně se setkávám s klientama a podobně. Pak si představte, že jsem pořád četl nějaké články o tom, že mají být weby responsivní a je to důležitý a podobně. A strašně mě nebavilo vlastně navrhovat to ve Photoshopu, dělat od každého designu 4 verze a když se něco jakoby mělo upravit, tak to člověk musel dělat 4x. A poslední věc, která mě potkala, tak vlastně CMS-ko, na kterém jsem stavěl, budoval ty své weby, tak vlastně kolegové, kteří ho vyvíjeli, tak ho odsunuli na druhou kolej a vlastně nebylo možné na něm dál jakoby pokračovat. A tak jsem si řekl vlastně, co mám dělat jako webdesigner na volné noze. Je to jakoby spousta věcí, které mě potkala a buď se můžu nějakým způsobem jakoby stáhnout k té, jak to říct, původní práci, kdy jsem vlastně dělal weby ve Photoshopu a posílal to klientům přes mail JPEGu a nikdy jsem se s nima neviděl. A nebo jsem se mohl rozhodnout, že tu vlastně všechny ty omezení vezmu jako nějakou příležitost. A ten čas, kdy vlastně musím být doma a nemůžu nikam chodit, jsem vzal jako příležitost se posunout nějakým způsobem. A co jsem řešil? Říkal jsem si, možná přicházím tím, že vlastně zůstávám doma a podobně o nějakou konkrétní výhodu, tak jsem si říkal, že bych měl nějakým způsobem něco jakoby najít, že si to bude zjednodušení té práce, zlevnění, něco, čím bych jakoby ty klienty oslovil. Nebavilo mě, jak jsem říkal, navrhovat ve Photoshopu responsivní weby. Chtěl jsem vidět, jak vlastně ty responsivní weby nebo komponenty fungují v browseru, že vlastně pro mě jako webdesignera často se jakoby trošičku za ten JPEG jakoby schováváme, že jo, takhle to bude vypadat a pak to nechám na tom kóderovi, jak to jakoby může, jak to nakóduje, jak se to jakoby bude chovat, pokud si chceme ušetřit práci, ale říkal jsem si ne, já to chci jakoby vidět a chci to navrhnout, jak to bude fungovat, jaký budou interakce, případně jaký budou průchody tím webem a potřeboval jsem něco jako to CMS-ko, něco, na čem ty weby budu stavět. Tak jsem se vydal hledat, co by mi v tomhletom pomohlo. Vyzkoušel jsem spoustu online nástrojů, nějaký aplikace. Asi nemá úplně smysl, abych tady ke každému nástroji vyprávěl nějakého výhody, nevýhody. Každý jsem si prošel, vyzkoušel, koukal jsem na cenu a podobně. Třeba první Webidu byl ve své době před tím rokem, měl strašně jakoby hezký ten editor, ale bohužel byl strašně zabagovaný, takže se jim rozpadal ten design a podobně. Nebo Snap Pages, ty byly zase takový určený na jeden druh webu a podobně, takže nedalo se v tom dělat úplně všechno. A s aplikací jsem klasicky, protože jsem Adobista, vyzkoušel Adobe Muse, který mi vyhovovalo, ale v té době nebylo responsivní. A Adobe mělo nějaký další vlastně jako nástroje, jak dělat responsivní weby, ale všechno to bylo takový, že člověk neměl flow, že vlastně musel přeskakovat z jednoho nástroje do druhého, nebo se mu v tom nedělalo úplně dobře. A nakonec jsem došel k nějakému cíli, který je Webflow, o němž je tato přednáška. Zapomněl jsem se zeptat, znáte Webflow? Jestli se můžete přihlásit, kdo ho viděl, kdo v něm něco dělal? Jo, super, bezva. Vypadá takhle. Jak jsem říkal, je to webová aplikace,
Tohle to je jeden z nějakých prvních web designů, co jsem si v něm vyzkoušel. Jak říkám, nebudu úplně vyprávět o tom, jak se co v tom dělá, kde co najdete. Ukážu vám krátký video, který ukazuje práci vlastně v poslední verzi. I'm no hero. I just make websites. But my clients like what I do. They say my work is, how did you put it? Breathtaking. That's Chuck. He makes furniture, and he needed a site to sell it, so he came to me. I was instantly struck by a beautiful vision. Chuck's site was going to be more than a furniture store. It was going to be a furniture experience. Animations, interactions, image sliders, parallax scrolling, data moving in and out. I used to hire a web developer to help me with all that. His name was Robbie. He was the worst. But now I can bring my vision to life without writing a line of code. Impossible. No, Chuck, not impossible. Because Webflow. With Webflow, I can build beautiful dynamic sites as easily as this. I don't have to deal with databases or templates or Robbie. I just create it visually. And it looks pixel perfect on every device. But Webflow isn't just about good looks. It's about making live data part of a designer's toolbox. Let's add some streaming videos. And the latest updates from Chuck as he travels the world looking for wood. He can even edit the live side himself. All of these moving parts link up together automatically with clean, compliant HTML and CSS that I will never ever look at. I think it up. Webflow makes it real. Webflow. Webflow. Tak, a proč jsem se vlastně pro Webflow rozhodnul? Je to především, co vlastně bylo vidět i v tom videu, rychlost produkce toho webu. A je velmi zajímavý, že ač je to jakoby webová aplikace, tak to UI a proces vlastně toho, jak tam nějaký úkol jakoby děláte, je poměrně bez překážek. Podobně jako když jsem se nějakým způsobem, nebo když dělám 15 let ve Photoshopu, tak je pro mě to UI Photoshopu bez překážek, tak to podobný mám vlastně jakoby ve Webflow. Opravdu mám tam to flow. Proces toho výroby toho webu je vlastně rychlejší, tím pádem často je levnější, protože web se nedělá dvakrát. Často to je tak, že web udělám na základě nějakých wireframeů ve Photoshopu a pak ho někdo musí nakódovat. Tady to odpadá, protože vlastně přímo dělám HTML. Dokonce je tady jakoby zrychlené publikování webu, že přímo na té doméně Webflow nebo na svojí doméně na Webflow CDN můžu ten web spustit. Jakmile klient řekne, hele, líbí se mi to, je tam všechno, co to má být, pusťme to do světa, tak vlastně já to můžu stisknutím jednoho tlačítka udělat. Ale zároveň, co Webflow umožňuje, tak vlastně celý ten kód umožňuje vyexportovat do vlastně nějakého adresáře s HTML, s CSS, s JavaScriptem, s obrázkama a dá se to použít jako šablona pro nějaký CMS nebo pro nějakou další práci. Co je zajímavý, tak ten výstup je velmi dobrý, což mi potvrdili tři nezávisle na sobě tři různí kodeři, kteří se tím živějí, takže z toho jsem měl velkou radost, že to není něco a la front page a podobně, určitě si ji pamatujete. Při tom procesu vlastně návrhu webdesignu rovnou řeším responsivnost. Je to tak, že rovnou se to stalo vlastně jakoby součástí mý práce. Už to není tak, že si navrhnu mobile first a nebo desktop podle toho, co zrovna je potřeba, ale rovnou ji řeším, což je úplně skvělý. Webflow jde v něm nějakým způsobem kódovat. Není to samozřejmě tak příjemný jako v klasickém textovém editoru nebo code editoru. Ale jde to a vlastně on je postavený nějaký způsob na modifikovaný jQuery knihovně, takže se dají načítat snadno jQuery pluginy a podobně. A má velmi dobrý help, jsou to videa, které mají 2 až 5 minut a z toho se dozvíte naprosto všechno, co potřebujete. Takže vlastně ta křivka toho učení se je velmi rychlá, že prostě potřebujete něco vyřešit, oni vám to řeknou na komentovaném videu a je to velice rychlý. Existuje samozřejmě okolo toho velká komunita, je to asi 250 000 designérů, koderů a podobně, takže se tam člověk dozví hodně věcí. Jak se vlastně změnila moje práce od toho, kdy jsem dřív dělal ve Photoshopu? Zároveň s tím, jak jsem přemýšlel o tom, jak se nějakým způsobem posunout v té práci pro klienty, tak jsem se začal na začátek vlastně dávat hledání cílů.
proč ten web děláme, jak má být tomu vlastně klientovi užitečný a podobně. S tím vždycky po klientech chci nějakým způsobem dodat obsah, aby mi dali to vlastně, co tam reálně bude, aby jsme nepsali přesně, jako tady zmiňoval kolega přede mnou, nějaký lorem ipsum a podobně. Pořád nevypadnul z mýho workflow vlastně skica nebo náčrtek, vždycky je to skvělý udělat si to ideálně právě s vědomím těch cílů, které jakoby máme, s vědomím, jak velký obsah tam je potřeba nebo kolik potřebuje prostoru, co se tam má zobrazovat. Potom si často řeknu o nějaký další podklady, což jsou fotografie nebo stáhnu fotky z fotobank a dál. Někdy je potřeba wireframe, opravdu udělat nějaký detailnější, další nějakou iteraci toho té skici, toho náčrtku, ale v tu chvíli vlastně už přicházím do Webflow a ten web tam začínám tvořit. Nevypadává z toho Photoshop, protože vlastně Webflow není kreslící nástroj, neupravím jen fotku, ale Photoshop najednou se stává takovým doplňkem, že vlastně tam připravuju nějaký asety, fotky a podobně a dostávám to do toho Webflow. A poté samozřejmě ukazuju nějakou ukázku klientovi, interaktivní ukázku, on si to může vlastně proklikat, vidí, když najde na tlačítko myší, že se mu prostě změní barva a podobně. No a nakonec samozřejmě po nějakých připomínkách a tak přichází finalizace, což může být to předání kódu programátorovi, který to nasadí do CMSka, anebo právě to publikování. Mám maličký klienty, který nepotřebují programovat weby, nepotřebují tam nějaký jako další zvláštní kód, tak se dohodneme na tom, OK, přesměrem doménu na Webflow a vlastně ten web běží během chvilinky, je venku. Tak. Výhody tohoto postupu, které mám, spatřuju v tom, že se držím těch cílů vlastně pořád, které jsme si definovali na začátku, nebo je nějakým způsobem zaostřujeme po dobu té práce na tom. Ten jeden z nejhlavnějších jakoby výhod je, že vidím, co jde a nejde realizovat, že si jako webdesigner ano, někdy prostě ulítnu, tady by byla skvělá komponenta takováhle nebo maková, takhle by se to mělo chovat, navrhnu to ve Photoshopu, ale nemám vlastně běžně možnost to vyzkoušet, což tady rovnou si vyzkouším, když nějaký průchod tou komponentou nebo tím webem, jak se chová, když na to najedu myší a podobně. Vyzkouším si vlastně dneska i animace, že vlastně to si pak ukážeme na nějakých ukázkách, když si jako ve Photoshopu představu, že když najdu nějakou položku, tak ona nějakým způsobem povyskočí, můžu to ve Photoshopu naanimovat a klientovi pak prezentovat nějaký animovaný GIF nebo video, ale vlastně můžu to udělat rovnou ve Webflow pomocí CSS animací, pomocí toho, v čem to bude jakoby v reálu, tak je ten vlastně prototyp nebo ten web jakoby nejvěrnější, podobně jak říkal kolega předchozí přednášce. A jak jsem říkal, klientovi prezentuju komplexní řešení, že vlastně takhle, jak to je, tak to bude vypadat, tak to bude chovat, tak se to bude chovat a podobně. Co je problémem třeba u klientů, nebo co se mi stalo, pracoval jsem pro agenturu, která dělá nějaký další jakoby weby pro svoje klienty a do nějaké doby jsem jim posílal vždycky JPEG s těma obrazovkama a oni to prezentovali tomu klientovi, že jo. A jednou jsem jim poslal vlastně odkaz do Webflow a oni se úplně zrozili. Říkali, pro boha, to nemůžem klientovi prezentovat, teď je to hotový web. Vlastně člověk tam mohl si ten web projít, tlačítka fungovaly a podobně. A zároveň nevěděli, jak vlastně mají obhájit to, že už jakoby měli nasmluvaný a vlastně zaplacený kodery, který ten web měli jakoby dělat. Ale asi po 2-3 webech jsme se vlastně jakoby shodli na tom, že ta ukázka je jakoby mnohem lepší, že přesně tomu klientovi ukazuje to, jak to bude vypadat a klient je většinou s tím spokojený. A teď tady mám připravených pár ukázek. Jsou to jak nějaký maličkatý komponenty, tak celý weby. Ukážu jako první komponentu motivátor z vaše čočky, která vlastně mě jsem dostal na tohleto přednášku, protože Patrik na ní dělal a viděl, že jsem si tohleto komponentu vlastně pro tohle ten projekt, ač tohle ten projekt vlastně vznikal,
tak, že byl vlastně Martin Michálek dělal bootstrapový prototyp. Já jsem to pak vzal si vlastně screenshoty a začal jsem ho ve Photoshopu obarvovat, doplňovat tam nějaké věci, ale říkal jsem si, přesně potřebuji vidět, jak se tohle bude hejbat. Chci to ukázat koderům, chci to ukázat klientovi, jak nějaká věc prostě bude vypadat, jak se bude hejbat, jak by mohla být dobrá pro ty návštěvníky toho webu. A vidíme, jestli se přepneme. Jo, skvělý. Tak, tady nahoře je vlastně, jak vypadala ta komponenta v Bootstrapu, je to jenom screenshot, není interaktivní, ale měl to být vlastně nějaký motivační prvek, který říkal návštěvníkům, jaký výhody jim ten e-shop jakoby nabízí. A na mě bylo zpracovat ho nějakým způsobem jako designer, aby byl hezčí. To znamená, říkal jsem si, měly by tam být ikonky, barvičky a ve Webflow jsem si udělal tu spodní část, kde vlastně můžu u klientovi ukázat, jo, chci, aby když se přesto přejede myší, aby to povyskočilo, probarvilo se a podobně. Jak jsem říkal, ten kód mohl následně využít kodér, mohl se mu naznačit cestu, jak si myslím, že by to mělo být dělaný, ale to samozřejmě jakoby na něm. To je maličkatá komponenta. Co si dokonce taky prototypuju, dá se říct, tak jsou třeba i tlačítka, že jako designer si vymyslím, jo, chtěl bych, aby tlačítko mělo na sobě kruhový gradient. Ve Photoshopu ho nějak udělám, ale vlastně kodér ho pak musí nějakým způsobem znovu rozklíčovat, jak by to mělo být udělaný, jak je to veliký a podobně. A vlastně já se tady přímo v tom Webflow to udělám vizuálně v samotném CSSku. Takže kodér vlastně už jenom kopíruje parametry nebo si skopíruje tu klásu a podobně. Tak, dělám i pro nejřemeslníci.cz a tady jsme třeba řešili, jak nebo klient chtěl vlastně jakoby z horní části, aby zmizelo menu a objevovalo se tam vlastně jenom, když člověk sjede níž, než je tlačítko, než vlastně hlavní tlačítko, call to action tlačítko toho webu, tak opět vzal jsem, tohleto je screenshot, ta celá věc je screenshot vlastně toho webu v obrázek, ale ve Webflow jsem si udělal jednoduše vlastně menu, který mi vyjede ze zhora, je nějakým způsobem interaktivní, takže vlastně klient viděl, jak to bude vypadat, jak se to bude chovat. Přidali jsme tam ještě, říkal si, hele, chceme nový login, navrhni, jak by mohl vypadat, zase ve Webflow nebylo to jako nic složitýho a klient vidí, jo, skvělý, baví mě, jak je to, jak se to smaví, že vidím jenom login a podobně. Takže velmi rychlá práce. Pak je tady třeba něco komplexnějšího o něco, přemýšleli jsme o nějaký galerii, jak by se měla chovat a podobně. Moc se nekoukejte na ty obrázky, jsou vybrané nějak strojově, ale jsou tady mnohem jakoby interaktivnější komponenty, které zase ty animace jejich a podobně všechno definují ve Webflow bez šáhnutí na kód. Můžu si to rozkliknout, vypadá to podobně jako v Google Images vlastně obrázek, takže i takováhle poměrně složitá možná komponenta nebo interakce se tam dá v tom Webflow udělat. Pak tady jsou nějaké další stránky se spoustou statistik, animací, tabulek, všechno v tom Webflow samozřejmě jakoby jde. Z tohoto webu mám radost, protože tady se podařilo vlastně, než se začal ten web dělat, tak vlastně mít obsah dodaný copywriterem a bylo to celý o nějaký modernizaci toho webu mini pivovaru Labuť v Litoměřicích. Pokud můžu doporučit, jestli někdy zavítáte do Litoměřic, dejte si, jejich pivo je úplně skvělý. A je to klasický web, který prostě běží dolů, tak jak bylo vlastně potřeba, jak bylo jako nadefinováno, že to chceme. Prezentace piv, darkové poukazy, nějaké další věci. Udělal jsem třeba i to, abych firmu přesvědčil, že by měla nějakým způsobem investovat do nového webu, do nové verze. Tak jsem se bavil tady s firmou Cutstar, což je taková tiskárna, reklamní studio, a svůj web měli strašně zmatený, měli tam několik menu, člověk se mohl několika různýma a zvláštníma způsobem dostat k těm položkám, zákazníci jim přímo volali, že nemůžou najít nějaký ceníky nebo nemůžou najít reference a podobně. A já jsem se rozhodl, že jim udělám takový velmi rychlej prototyp, který vlastně by je měl přesvědčit k tomu, aby si ujasnili vlastně, co na tom webu mají prezentovat a jestli to nejde prezentovat nějakou jednodušší formou.
a základem je nějaký brand a potom vlastně jenom ukázka toho jejich referencí, zase tady nějaká komponenta sliderů, další, byl to samozřejmě prototyp, takže tady používám zástupní obrázky. A ten web měl vlastně jenom připomenout, jsme tady, umíme tohleto, kontaktujte nás. Proto třeba i nahoře pořád jakoby visí kontakt, plus představit ten tým. Jednoduchý, vzniknul asi za 2 hodinky takováhle jakoby reálná verze. Ale to pořád, nebo webflow je trošičku vyčítáno, že vlastně je zaměřený na tyhle ty dlouhý scrollovací weby, ale dá se v tom dělat samozřejmě i úplně klasický web, nebo ne úplně takový ten moderní scrollovací, tohle to je nějaká logistická firma, mělnická, a ta chtěla vlastně takový klasický střídmej web, který nebude úplně moderní, tak vlastně to je vlastně jakoby tato věc. Samozřejmě všechno, což jsem neukázal, samozřejmě všechno je responsivní, to znamená, že se to bude prostě zmenšovat, nebo nějakým způsobem, že jo, přeskládávat, mizet komponenty a podobně. Dokonce v nějakém na malém mobilu schováváme slider a tak. Takže tohle to všechno funguje. Pardon. Pak tady třeba vznikl i, nebo Webflow se hodí, jak to říct, na dělání si legrace. Měli jsme takovou diskuzi na Facebooku o profesionálních plačkách na pohřbech a podobně, mě napadlo, že bych za ten večer mohl udělat tomu web, tak vlastně vznikl za jeden večer vznikl web, kde si můžete objednat profesionální plačku na svůj pohřeb, která vám prostě celý propláče, když nějakým způsobem vy nemůžete, nechcete a tak. A bylo to i se spuštěním domény, prostě druhý den, bylo to druhý den spuštěný i s doménou, se vším všudy. Takže i pro tohle to může jakoby fungovat ve flow. Zároveň samozřejmě to, že jsem to udělal a někdo to viděl, tak mi sehnal další zakázku. Řekl, je, ty umíš takovýhle weby, to je super, pojďme udělat jakoby ten náš firemní. Pak bych chtěl zmínit nějaké ještě novinky. Původně celá ta prezentace měla být o tom trošičku, že Adobe zaspalo, že nemá žádný prototypovací nástroj, že Adobe Muse prostě není responsivní a nedělá se v tom úplně dobře, ale je možný, že všichni už dneska víte, že před 14 dny byla velká konference Adobe Max, kde uveřejnili projekt, nebo uvedli projekt Comet, který vlastně je úplně skvělý, nebo vypadá jako skvělý prototypovací nástroj na aplikace, na weby. Vypadá velmi schopně, nabušeně, měl by být k dispozici příští rok, začátkem příštího roku, a samozřejmě se změnilo i to, že Adobe Muse už podporuje responsivní weby, už se v něm dají jakoby navrhovat. A k Webflow samotnému oznámili minulý týden, že vlastně funguje jako CMS-ko. To znamená, že můžete mít nějaký kolekce dat a nad nima stavět ty prototypy. Můžou to být ty reální data, který zároveň klient může vizuálně potom měnit na své stránce. Přímo inline má nějaký login a inline přímo, podobně jako jste viděli vlastně na tom videu s tím fousáčem indickým, jak si měnil prostě název svého produktu, přidal fotku, tak tohle to teďka vlastně umožnili těm designérům, co používají Webflow, takže svým klientům můžou dát vlastně CMS k dispozici a stává se to jakoby výborný nástroj. Tomu se váže i ten vlastně název té prezentace, kdo chvíli stál, stojí opodál. Vlastně to má být o tom, že nebojte se hledat nový nástroje, nebojte se jakoby je poznávat, protože pořád se vyvíjejí a pořád je to něco nového a je škoda zůstávat někde jakoby u svých starých postupů. Tak, to je všechno. Děkuju za pozornost.